nevidí, ani ho tam neslyší. Přátelé, vítejte na Hradčanech. Máme tady opět Masopus, moc se na něm těšíme, obzvlášť protože úžasný den. Zvoláváme všecky masky, maškarníky, aby se pilně dostavili sem v hospodě, kde se bude ještě tancovat, pít, až budeme úplně na vol, neprv potom jdeme. Masopustu! Dár! Přináším štěstí na Prahu 1 a všem lidem dobré vůle a srandy a zábavy. Je to tady úžasný, je tady hodně masek a všechno je tady zadarmo. Vážený pane starosto, rej Mašker a Masek se zde shromáždil k oslavě Masopustu leta páně 2020. Váš slib, milé rostomilé Maškary, mne dojal až k slzám. A protože až na pár výjimek vypadáte celkem věrohodně a slib jste odříkali řečí téměř vázanou, tak vám uděluji své plné starostenské povolení, abychom zahájili náš masopust a opravdu se veselili. Budeme na to dohlížet. Masopustní průvod se úžasně povedl. Ještě jsme teprve na začátku a vidíme za sebou, že letos tady je spousty masek, spousty šťastných lidí a je to i tím, že jsme objednali krásné počasí. Že jo, pane starosto dobrovolných hasičů? Počasí je opravdu pěkné a standardně. Prostě masopust je masopust. Vysoký jálovec, vysoký jako já. Já prohlašuji toto manželství za právoplatně uhrocha uzavřené. Vrcholí malostranský masopus, je to úžasná záležitost. Díky tomu, že se podařilo počasí, přišli lidi, je tady mnoho dobrovolníků, kteří přišli v maskách. Zastřelíme medvěda? Ne! Takže, co uděláme s medvědem? Já mu dám pusu. A to znamená, že dostal starostovskou milost a bude tady na věku věků. Masopust je veselý a to největší veselý je malostranský masopust. Úžasný. Chodím každý rok a dneska jsem si to užila jako poprvé jako místo starostka. Pytel, štěstí a dohromady jsme pytel štěstí. Ahoj, já jsem tady jediná genderově vyvážená žena dneska. Praha 1, místo, pro které žijeme.